Moje miminko bylo hned připravené vstát a jít. Chtěl vzít všechno kolem sebe a prozkoumávat svět, ale moc nevěděl, jak lézt. Tak jsem vyzkoušela pár triků, abych mu pomohla dát se do pohybu. Miluje zářící hračky, které vydávají legrační zvuky, tak jsem jednu jeho oblíbenou dala trošku dál. Pak jsem mu pomohla zvednout se na ručky a kolínka a podepřela mu chodidla rukama. No teda, zvedl se a začal závodit. S troškou pomoci od svých kamarádů. Proč jsem si vlastně myslela, že to je dobrý nápad? Pár věcí teď budeme muset doma dát výš.